Tady nahoru, nahoru! Pojď, hej! Tohle jsem, dobrý, já mám. Ale ten kamar nefunguje. Mám masku. Vlastně. Mladé, kde jste? Uvodně, uvodně. Kde jste? Luna nebyla 126. Jsme u ní v bytě. Luna nebyla 126. Jsme tady? Paní je připoutaná! Paní je tady připoutaná, kopení! Hoří tady, hoří! Přineste hasiče, dělej! Pojď! Dá, píčel po, dá! Beru tě! Pojď! Svět! Haló! Všichni ven! Policie, všichni ven! Haló, policie, všichni ven! Policie, hoří, pojďte ven! To je paní? Ano, paní je zachráněná, opakuju. Paní je zachráněná, jde ven, jde ven.